Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Tohleto video bude takový kratší informační video o novém, dá se říct, eventu, který bude ve hře. Ne, nebude to žádný event o žádný tank, ale po docela dlouhý době tady máme nějaký event, který nám dá opravdu velký slevy. Tyhle ty eventy dříve ve hře byly poměrně často, několikrát do měsíce, v dnešní době je tohleto troufám si tedy třeba po čtvrt roce něco takového. E, tento event se jmenuje French Tanks Marching, což v překladu dá se říct, e, znamená francouzské tanky pochodují nebo něco takového. Ono to je spíš spojení, který e, asi nejde úplně přesně přeložit do češtiny, ale principiálně to znamená to, že e, nám hra nabídne spoustu, spoustu, různých, spoustu různých slev. Na NA serveru je, to, je tenhle samý event, ale s Japoncema a na RU serveru je to samý akorát s Rusákama, což je samozřejmě jako nejvýhodnější, ale ti francouzi na tom pořád nejsou tak špatně. Co nám tento event dá? Nebo nejdříve bychom si asi měli stanovit, v jakém časovém rozmezí tento event bude trvat a bude to od 22. února, což je pátek, do 25. února, což je přes celý víkend, vlastně až do pondělí. Nebletu se, a já si myslím, že ne. Hlavně, čím je tento event zajímavý, jsou, jsou, je spoustu slev a to je právě to, proč dělám tohleto video. Protože spoustu z vás mi chodí na streamy, ptají se, jaký prémiák se vyplatí. A já říkám, Častokrát, že ten tank je dobrý, ale ne za tu cenu, například Sedmičková husa nebo něco takového. A právě v tomto eventu budou zlevněné prémiová, budou zlevněná i prémiová vozidla, k tomu se ještě dostaneme. Takže v tomto časovém rozmezí, mezi 22. a 25. únorem nám hra nabídne trojnásobky. To znamená, že dvakrát denně se vám že jo, restují násobky, místo dvojnásobků budou trojnásobky, což je moc fajn, pokud expíte, přece jen je to o třetinu víc zkušeností než za dvojnásobek a z dlouhodobého hlediska, pokud odjedete každý násobek v tomto období, tak vám to ušetří opravdu hodně bitev. Dále tady je 20% sleva na vybavení, což je superová věc hlavně pro vyšší týry, kdy vybavení už stojí opravdu stovky tisíc kreditů a 20% vám dokáže zlevnit vybavení například celý desítky o opravdu hodně, takže tohle je určitě super věc. 20% sleva na provize, což je taky fajn věc, není to nic extra, z čeho asi bychom se měli posadit na zadek, ale je to fajn, když vyděláváte s premiákem a máte na něm provize, tak právě budete vydělávat víc, protože je, vlastně budete doplácet každou bitvu míň za obnovení a to, tohleto spolu s konzumablama uh, bude nejvíc efektivní pokud nahráte hodně bitev protože v tom uh, měřítku hodně bitev uh, vlastně na tom uh, ušetříte nejvíc kreditu uh, sleva na trénování posádky uh, v tankové akademii což, což je 100% posádka v goldech uh, sleva um, týry 2 až 6 50%, což je hodně pěkný. Týry 7 a 8 40% a týry 9 a 10 30%. Což je opravdu pěkný. Posádka na desítku stojí 1000 goldů a v této slevě vás bude stát pouze 700, což je určitě příjemná sleva. Takže vy, kteří například nemáte 100% posádky na některých vašich tancích, což třeba od týru 8 a víš, doporučuji dělat, protože tanky bez posádky jsou dost bolestivý, hlavně ty tanky nemají tak dobré vlastnosti, jako mají s, f, s, plnou posádkou, ale největší problém je, že vám nefungují perky na posádce. To znamená, nefunguje vám perk na kamo, nefunguje vám perk na hašení, opravy a je to opravdu hodně poznat. Takže rozhodně doporučuji dokoupit posádky, pokud máte nějaký přebytečný zlaťáky a chybí vám právě nějaký posádky. Sleva na vyskoumatelná na francouzská vozidla to je fajn, pokud si chcete například, ně, například, někdo jako já dokoupit nějaký tanky zpátky do garáže. 50% sleva na týry 2 až 5, 30% slova na týry 6 až 7, 20% slova na týry 8 a 15% slova na týry 9 a 10. Reálně to znamená, že šestky stojí kolem 600 tisíc, sedmičky kolem 900 tisíc, osmičky místo dvou a půl milionu stojí, myslím, nějak milion osm Já to teďka jenom co si pamatuju z hlavy, možná to není úplně přesn, jenom jsem nepropočítával teďka přesně ty procenta. Devítky stojí kolem dvou milionů sedmi a desítky kolem pěti a půl. Je to hlavně super, když máte ještě klanovou slevu na tanky, protože se vám ty slevy kombinují. Takže desítka v této akci s klanovou slevou se dá koupit takže se počíná dobře pod 5 milionů, což je fakt hodně slušný. A sleva na, a tady to je hlavně, hlavně tohle to je důležitý, sleva na prémiová vozidla v Tech 3. Týry 6 30%, Týry 7 25%, Týry 8 20%. Což rozhodně doporučuju, pokud si chcete koupit nějaký prémiák. Protože pokud si chcete koupit třeba léva, což je naprosto úžasná investice, tak místo 7600 goldů, což normálně stojí, zaplatíte něco přes 6 tisíc. A tam je už nějaká ta sleva. Pokud si chcete koupit nějaký od Maxe, nějaký takový jenom for fun tančí, který stojí přes 3 tisíce, budete platit prostě o 30% míní. Takže tohle to se určitě vyplatí. Takže tohle je teda nadcházející několika event, na který vám ušetří spoustu goldu, spoustu kreditů a pomůže vám se posunout v progresu právě díky těm násobkům. Takže tohle by bylo tohle by bylo všechno z tohohle krátkého informačního videa. E, pokud jste o tomto eventu nevěděli, tak rozhodně mi to e, napište do komentářů a já aspoň budu rád, že jsem vám e, takhle, že jsem vás takhle informoval o, o tom, že vlastně můžete na tomto eventu jen a pouze vidět. Tak jo, moc krát vám děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, můžete ho ohnotit lajkem, můžete odebírat můj kanál, v popisku tohoto videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde pravidelně streamuju a odkaz na můj Facebookovou stránku, kam doporučuji dát like, ať vám neuniknou žádný posty, které tam dávám. Sice jich tam moc není, ale časem se to třeba zpraví. Tak jo, já jsem Xero, moc krát děkuji za, za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.